s Malky. Tady by to bylo vidět, když mám, ne? To jsou detaily, hele. Ne, já musím natočit toho peče, který pak budou rozbitý, víš to tam. Pro milovníky starých časů jedno smutné konstatování na úvod. Snowboard nebyl vynalezen v Sovětském svazu, ale v kapitalistických Spojených státech. K jeho otcovství se hlásí celá řada jmen. Uveďme alespoň vynálezce takzvaného skiboardu Toma Simse, surfaře Dimitrie Miloviče, který surfové prkno přebudoval na sněžné, či Jacka Burtona, dnes výrobce kultovních snowboardů téhož jména.
Tato prehistorie spadá do let 60. a 70. a o snowboardu v jeho dnešní podobě se dá hovořit tak od počátku 80. let. V téže době se také začaly pořádat první závody, zatímco u nás jsme byli, jako ve všem, o pár let pozadu. Za přelom ve vývoji snowboardingu lze označit květen roku 1991, kdy byla založena první celosvětová organizace, Mezinárodní snowboardová federace ISF. O dvě sezóny později se jel první oficiální světový šampionát této organizace. V loňském roce jsme pak mohli sledovat boje snowboardistů o medaile na olympiádě, i když prezentace tohoto sportu skončila v japonském Nagánu poněkud rozpačitě. Volnomyšlenkářští snowboardisté do nažehlené olympijské rodinky jaksi nezapadli a vše vyvrcholilo marihuanovým skandálem, protože se tento jejich zřejmě oblíbený doplněk mezi olympioniky příliš nenosí. Budoucnosti sportu v současnosti také mnoho nepomáhá organizační dvoukolejnost, neboť po mateřské ISF se rozhodla snowboarding poněkud nelogicky zastřešit také Mezinárodní lyžařská federace. A tak právě nyní hoří boj o nadvládu nad tímto sportem příštího tisíciletí.